Dobrý den, vážení diváci. Vítejte v této epizodě Evropy Universalis. Myslím, že to je nějaká už 18. na této kampani. A v tuhle chvíli tady strašlivě válčí asijské mocnosti. Japonsko vzalo útokem Oriad, svého bývalého kamaráda. Ale Oriad má nečekaného spojence, což je Polák, který ho garantoval. A Polák se rozhodl pomoct. A Japonec, když cítil trošku, že mu teče do bot, pardon, nakoupil žoldnéře a vidíte, že Japonsko má teď většinově pěchotu složenou žoldnéři, Independent Army, které uvede Mitsuhito Itō. To jsem vám... Chtěl říct, že Polák asi se rozhodl, že na Novgorod nechci být prostý. Propustil ho a asi a prostě ho jde zanexovat. Ježiši, no jo. To jsi koukal, a je tady peace? Polsko. Ne, ten Novgorod, pardon, moje chyba. Já jsem tak takový Novgorod. A prostě jde zničit jeho Novgorod, no. Jde ho pohltit, OK. Ale... Řekl, že už nechce zanexovat znova, asi. Asi ne, no. Kdo neví, co se stalo, tak stalo se to, že Polák omylem propustil Novgorod, který několik prostě desítek let anektoval a omylem to přestal dělat, takže si uvědomil, že by to nikdy nedokončil, takže ho asi propustil. Čímž ale ztratil... Jako jde teďka vlastně do války a... Ale kde... Má dost manpoweru pořád. Tak to je slušný. Co bych nečekal? Říkal, že tím movem ztratil asi 2200 diplobodů. Ještě, že to jsou diplobody, které jako... jsou fajn samozřejmě, ale ne, je to mailbot. Jasně, jasně. No, zdá se, že Japonec si uvědomuje svoji... to, že není všemocný a prostě stojí defenzivně tady u zálivu korejského a prostě sedí na Pekingu, co mu stačí vlastně sedět na Pekingu a čeká. A čeká, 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 až bude mít dostatečně velký war score. Nevím, jak se to povedlo, ale v Orise nepár je sižnutej. Asi nějaký jeho vazal. Jo, tady byl, ano, tady je Tianzhou, totiž. Jako, to je vazal ten vlevo, ten, jo. Co teďka siegeuje tu pevnost Palpa. Jo, vidím. Omže Arábie se snaží ještě... A Arábie pohltila konečně Hisn Kaifu. A teďka... Proč to udělal? No, zabíjel Dulkadir, ale přestal. Z nějakého důvodu. Aha, no, to je divný. Nevím, co tam bylo za Ahoj. Jak probíhá válka v Japonsku? Strašlivě. Japonsko si uvědomilo své limity a teď bojuje defenzivně. Ale já se nejsem oprávněn ti to říkat, aby si nezískal strategické informace. Já tam nejsem nějak napojený. No, to... Stejně by... Myslím si, že bude nudný díl, ale je dobrý. Tak, tak. A tak aspoň se tam něco děje. Jo, teď jo, my jsme jako rádi právě, samozřejmě. Právě. Jsi byla v Itálii válka. Tu jsme pozorně sledovali. Máš nějaký info, třeba byly jako jedna v jedna domluvený, že tam vlastně se nepřidalo Polsko. Prej jo. Prej obě strany souhlasili s jedna v jedna. Aha, ok, dobře. To bylo trochu asi divný. Za všeho pohledu. Když to jako souhlasili. No, nevěděli jsme to na začátku. V každém případě polští... Kavaléristé tady pobíhají po Sibiři a zachraňují hordu prostě, to svět neviděl. Já jsem, že jí pohltí spíš. A jsou ty Ulrikovy jednotky jako prasácký? No, potkali se s jinýma prasáckýma jednotkama, ale ano, myslím si, že jsou obecně, minimálně v šok fázi jsou silnější než ty japonský, bych řekl. Ano. Ale jakoby ty japonský jsou taky docela prasácký, takže to není tak jednoduchý říct. Ještě Orleans a jsou tam všichni prasáci. No. Tak on i papež jako měl dost dobrý jednotky. No ale vlastně nakonec to, že nemá morálku papež, tak ho přece jenom nějak jako diskvalifikuje. Že jako jak je cílí se jenom na disciplínu, tak přece jenom to má nějakou tu nevýhodu a to, že opravdu ho ten Milan porazil v těch bitvách. Sice Milan byl fakt vyčerpaný z toho, nebo ztratil prostě 2,5x víc mužů, ale mohl si to dovolit, takže to je prostě mezi nimi rozdíl. No.
Jako líbí se mi ta taktika Milána rozhodně, no. Jako já je to zajímavý. Že papež by to vyhrál podle mě časem. Právě kvůli té disciplíně. Já si myslím, že měl potíž v tom, že rozdělil jednotky na Balkán a na Itálii. A tím pádem nebyl schopen prostě porazit milánskou armádu. Jo, takhle on to měl rozdělený, jo. No, on se přeplavil částečně do Itálie. A tam měl prostě dvě třetiny měl v Itálii a část měl na Balkáně, kterou se snažil sídžovat takhle, že Milánu stačilo běhat jenom tady okolo Benátek a vyhazoval ho pořád z toho, z té pozice. Byly tam už nějaký hráčský chyby. Takže kdyby měl jednotnou armádu, tak by měl prostě šanci. Já si myslím, že by měl. Nevím, jestli by vyhrál, ale rozhodně by to bylo mnohem větší šance. Jo. Mezitím Japonsko zrušilo některé své vojáky, jak tak na to koukám asi. No jest, tak já zas jdu, ať. Jo. Dík, dík. Jo. Tak čau. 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 Protože tady je třeba Štek, který má dva vojáky. Asi konsolidoval regimenty totiž nejspíš. Jo. A on tak, když se koukne, že ho armádu má jako třeba tak tisícovky různě po ostrůvkách. On totiž zrušil svoji pechotu, která nebyla ty. Která nebyla samurajové. Vypadá to, že je vymazal. Takže už potřebuje doplnit jenom 67 tisíc mužů. Říkám, že na severu Orisa trochu sídžuje. Jo, na severu? Na severu od Koreji. Severu, jo, takhle. Orisa, Polák. Já to vidím, jo, Polák je ještě vejš, jo, to vidím tam, já jsem si koupil. Jo, takhle, jo, oni to tam jako si odokupovávají. Spíš mi přijde jako trochu blbý, že si Orisa nechává jako osidžované svoje pevnosti, protože tím stoupá War Exhaustion vlastně, trochu zbytečně si myslím, že by to měl jako pořešit. Za chvíli tam je Independence for Assam, je to za 27 měsíců. Ajaj, no, tak tam je 12 tisíc dementíků a to podle mě by mohlo jako vyřešit, no, ale ono to nestíháš klikat všechno. Hlavně. No, proto říkám, že doufáme, že to vyřešíme. A jinak to vypadá, že ten, že Oriad by mohl mít velice brzy 16 a 15 kutech. 15 a morálka plus 1 dokonce. To by mu mohlo pomoct. Mušketýře se ho moc netrápí, no. No, tak jako asi nějakou pěchotu má. Jo, má dost pěchoty. Má takže dost, mu to fakt asi pomůže. Jo, myslím si, že má víc jízdy teda, no, ale rozhodně mu to pomůže. Tak on to taky není. Nebo já toho hráče vlastně neznám, takže nikdy s námi nehrál, takže vlastně nevím, jak je dobrý. Jo, já třeba za hordu jsem víceméně nikdy hrál, se nelíbí ten playstyle, takže jo, mě taky ne. Ale já myslím hráče, jako. Že koukám, že on má kavalery, tu infantry má jako 120 dokonce. To by mohl jet jenom tu kavalerii, no. Právě, když má plus 55 combat ability, no, vlastně. To by asi měl, no, akorát asi prostě není tak. No, to je bych jako, ne že by mohl, ale spíš měl. A ty steppy lancers mají, koukám, 12 pipů, a ty stepní footmeni mají 10 pipů, no, tak určitě. No, no ještě vlastně tady ty to víceméně. Pouš, pláně, jakože to dělaný, no. Jo, no, měl by asi. Oni jako, ty tajnosti jsou dobrý, mimochodem, milí diváci, protože my tady prostě víme, že Japonsko regenuje manpower, regenuje ty samuraje, který jsou jako jeho jedna z největších sil, a že čas je na jeho straně. A myslím si, že kluci Oriad, Orisa a Polák by prostě měli zaútočit a vyčerpávat ho. A vyčerpávat mu ty regimenty samurajský. A když se jim to podaří, tak by měli šance na vítězství. Takhle to bude těžký. Když jste řekl, tak to je vlastně jako far versus shot tady jako reálně. To taková jako bitva. Nebo válka. Far damage versus shock damage. Jo, jasně. No, kolik mají ty samurajové fireu, nebo jak jsou dobrý ty jejich jednotky? Jo, mají hodně fireu, no. Je to tak, máš pravdu. No, ale tím, že jakoby čekají, tak sice získávají manpower, ale vlastně Japonec ho získává taky a získává ho víc. Takže je to jako nevýhodný pro něj. Mimochodem, Polsko už zabralo významnou část toho Novgorodu.
Lege píše 85%. Pevnost, myslím, že to je. Ano, no. Pevnost tady na severu úplně. Skandia fell before the court. Asi budeš vidět nějaká narážka na něco, já to neznám. Ne, to je Warhammer 40 000. Aha. Kadia. Hele, ale máme válku. Perzie... Ne. What? Perzie no. Se přidala... Ne. Na stranu Japonska. Ano. WTF? No. Ajajajaj, a jak... To znamená, že zradil Orisu, přidal se na stranu Japonska. Ano, už jde do Orisy, už tam je. Tyjo, proč? Západní Orisy, wow, to je docela velký zvrat. To bych teda vůbec nečekal. Do Oriatu myslíš, že už šel? Jo, do Oriatu, jo, pardon. Proč to udělal? A vlastně zradil taky jako Orisu víceméně, no. No zradil, jo, on chce tu kartu. Jo, on tam má kartu? On tam má jedno pro vkus karty. No, já si ty musím asi nastavit, abych tam viděl kartu taky. Jemu zbývá jenom jedna provincie tamhle do té karty, no. Tak to je zajímavé, jestli to dělá proto. Protože já si myslím, že Oriad, no jakože, ani tak to možná nemohli vyhrát, jako. A... Protože je zakázáno, ne, si tradit karty. No to určitě, to je, ale jako myslím si, že takhle, že i bez něj by to Japonsko bylo dost silný na to, aby všechny ty tři hráče porazil. Teď bude možná Polák muset přesunout další armády. Akorát, že problém prostě Oriatu i Orisy je ten, že nemají peníze. To je, a navíc Ory se tady fakt v chvilku vypadne ten Asam. No, koukám, že Polák jsme vzali Jarosla. To tradenout. Já myslím, že jenom chtěl tu cestu. Jak vidíš, že udělal takovou jako cestičku. Jo. Jo, něco si tam vzal jako navíc, čekal jsem, že se tam píchne na tu Jarosla. No. No, ale teda... A on měl cestu přes Krym, to je jeho vazal, on tam měl normálně jako cestu. Přes Krym. Aha. Jo, máš pravdu, no. Tak je to pro ně možná jednodušší. No v každém případě... No teďka... Peršan prohrává bitvu s nějakým vazalem tady. S polským vazalem prohrává bitvu, no to se mu moc nepovedlo, dobře. On má totiž 14, on taky není ještě na 15, co? Ajajaj, no jo. A nový rok je ještě daleko, takže ten bonus bude furt 50% jako navíc. Máš pravdu. No tak uvidíme, jak to Perzie jako zvrátí, no. Orisa je určitě smutná. V Mingu se bojují mezi sebou všichni rebelové. A Japonec se stáhnul trošku. Jeho cíl pak bude třeba odchytit, jestli budou nějaký posily z Polska přicházet, tak ty bude mít třeba za cíl odchytit. Promiň, jenom bych chtěl, to je možný, jenom bych chtěl říct, že Japonec už to rašnul a je 100 přes limit. Je furt v plusu, ale s penězma. Není, ale tak má 6000 furt, no. Jo, to jo, ale jako už to stojí tolik, že už na to nemá. Konečně. Konečně. Ale jako je to hustá země, no, co si budem povídat. Zdá se, že Oriat chce ten Peking. Tak třeba jako, co je důležitý říct, je to, že když máš jenom kavalerii, tak nemůžeš rašovat pevnosti. Tak ten stáhl se, promiň, Japonsko totiž šlo dopředu, ale stáhlo se. Ano, já tady to mám otevřený a koukám na to, co se stane. Kdo vás stává víc attrition? To je taky nemůžeš zajímavé. Rašovat pevnosti, když máš jen kavalerii. Ne, protože to dělá pěchota. Aha, to je pravda, no. To je nový. Možná teďka bych tam poslal nějakou menší armádu a zkusil ten Peking prostě jako rozstřelit. Mezitím... Hele, Polák tady má 60 tisíc mužů. A on hejbe celý stack, těch 110 tisíc. No ono to prostě není jednoduchý. Manipulovat. Kam jde? No rozhodně ne, ale... Je, on útočí vším do té jedné prvky? Wow. No. Možná po dvou, třech dnech to splitnul. Jo, to je možný, jo. A dal další, on má prostě... On tam má týka 250 tisíc mužů. Jo, on fakt jel strašně přes ty. Je to spálený ta země tam? Je, takže... Ale je to friendly pro Oriat, takže by tam měly být relativně rychle. 21. za 5 dní. Stihne to Polák? Na ty na šok, ale... Boom.
Polák je tam. Ty vole. A druhá polská armáda stihne? Stihla taky, ale musí se stáhnout. Tohle už neudrží. Japonec. Jako jsou to docela na ztráty. Ojojoj, v té fire fázi je vidět, že Japonec vyhrává. No, zase v shock fázi je vidět, že vyhrává. Jako jo, no. Ojrát, no. No, ale Japonec je schopný porazit všechny tři ty hráče takhle najednou. No. Jako... Na ty počty, tak je to hrozný ty čísla. 238 tisíc pěchoty proti 86. Jízda je 40 versus 84, to uf. No, jakoby, já bych Oriat a Orisu počítal jako jednoho hráče dohromady, to prostě, oni jsou slabší. Jsou, no. Hele, Peršan se teďka dostal do Ouskejch, Polác polských 60 tisíc husarů tady jede. Druhá polská armáda se dala do pohybu. A snaží se, pokusí se asi vytlačit Oriata ven z této války. Ta Oriata, Peršana. No. Pardon. Ten 542 generál na těch 57 tisících s takovou jako jej. Ale být Polákem, tak si hodím, že se fokusuju na Milpower, protože tahle válka vypadá vážně docela, když se do ní vložil i ten. Když se do ní teda vložil i Peršan. Je zajímavý, jsem se koukal na Age of Reformation, tak vlastně Perzie má kliklej svůj bonus, což je minus 20% developmentu, ale Polák nemá plus 33 good produce modifier. Ono je možný, že ho ještě neměl, když sformoval ten, víš, to Polsko. Právě. Ono to není vlastně tak dávno. Už, ale má jich kliklých 1, 2, 3, 4, 5. Hele, zdá se mi, že Vioter, tady za ten Palembang, tak to tady docela jako krájí. Na rozdíl od toho, jak to hrál Fidia, tím nechci úplně urazit Fidiu, ale mám pocit, že... Ale ano. Rozumě to je dobře. Jo, já jsem rád, jsi silný Palembang. No. Jenom už to má bohužel Anglii, no. Je takový nemilý, jo, ale to se dá dělat. Je on i ten Tidori. Už tam má dokonce East India Company, tam je jako... Jo, ježiš, jo, tady, no jo, si kolonizuje. Jo, to je jaký fitulý, podle mě. Jak to tady vypadá v té Perzi? Polský stack se asi stahuje, jo, to vypadá. Je teď kobe novej rok, bude mít na tu 15. Jo, to by mohl mít, co? Bude mu chybět asi kousek, no podle mě, buď jo, nebo mu už to bude mít. Ještě ne. Tak ještě pár měsíců, no. Půl roku, No, ale Japonec mezi tím, on si je vědom toho, že prostě... Hele, už má jen 2000 peněz, Japonec. Vypálil mnoho svých zdrojů, popravdě, na tuto válku, jako. Ale už je minus nula. Nevím jak, je asi pro... limit, ale jo, je máš pravdu. Minus 17, 0,17. Máš jako, pravdu, že... máš pravdu. Možná jak optimalizoval své zdroje. Je to možný, no. A jen kouknu tady na budíček a nějaký věci. Jo, jako možná, protože už fakt nemá manpower, tak nemá takový výdaje za za doplňování, no. Počkej, kolik je dává za doplňování? Tady to máme. Jenom 8, no. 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 A Orisa se ale brzo... Orisa by měla řešit domácí potíže, jako utrhne se jí ten Asam. Ne, fakt jo. Jako, neřeší to. Možná, že teď jde dolů. 6 měsíců, jako. Jo, hele, jdou tam, to vypadá. Konečně, že si toho všimli. No, on možná neměl čas, jo, ale prostě, no. Jasný. Hele, a... Peršan je stažený doma. A zatím nic nedělá. Jeho cíl podle mě jako zkusit odchytit armádu, protože když se podíváš, tak Polák má 20-30 tisíc jako doma jenom. No, on to... Tam rebeli i tak, on tu velkou armádu rozdělil na dvě. Jo. Takže teďka má jako na Sibiři skoro 90 tisíc. Má manpower, ještě nějaký trochu má. A...
Musel si doma řešit rebely, jinak by se mu to taky rozpadlo. Orisa už se stahuje, aby konečně vyřešila ty svoje rebely. A Japonec prostě čeká na to, až bude mít plus 50 war score, což bude mít. A zkusí to protlačit, no. Jo, jeho styl, zaber kartu a pruď, ať tam nepřijdou s celou armádou, podle mě, jako. Jdi i jindy zpátky, jdi i jindy zpátky, možná něco takovýho. No, tak jemu stačí jenom držet ten Peking. Jo, jako, že Perzie, úkol, že... Jo, Perzie, já myslím, já nevím, co dělá. On se prostě možná bojí Poláka teďka. Jako, nedím se, když nemá ani ten tech, jo, takže... A teď ho ani nebere ten tech, upřímně. Může? A může, ale nebere ho, a já myslím, že čeká na printing press. Aby neplatil tak strašně moc. Jo, on tam má plus 50. No, no, no. To vím, on jinak už by to mohl, jakože... Hele, a Orisa možná to stihne vyřídit své rebely. No, 3 měsíce, no, tak to jsem na ně zvědavej. Ale snad jo. Teď musí rozdělit jednotky. Musíme naklikat někde nic. Ten printing press má jako ještě hrozně daleko, by mohlo i embrace. No. No, on to, Orisa to asi nestihne. 2 měsíce, no. On to siegeuje po jednom, on by měl rozdělit tu armádu. No. Měl by to nechat po jednom vojáčkovi, po dvou, no. A nemusel stahovat úplně všechny ty vojáky, si říkám. No možná, uvidíme, 1 měsíc, tak teď jsem teda fakt zvědavý, teďka... Porazí tady tu armádu a musí co nejrychleji osiegeovat ty zblý prvky. Ahoj Basti! Ahoj, ahoj. Už je 16. 17. No, ale on to nestíhá ovládat všechno. No. Ajajajajajaj, to bude blbý, tak mu vypadne asi Asam. On kdyby to oblehnul, tak to přestane, myslím, tikat, jestli si uvědomíš. Tak si myslím, že by musel rozdělit tu horní armádu. No. A nebo i tu spodní. Teď proč to nerozdělí? 31. prvního? A nevím, nevím. On to posílá na tu jednu provku, ne. Musí si je rozdělit. Aj. Prosím, prosím, stihni to. Já stihnul to. Ještě je tam jedna provka. Jo, ale dobrý, a to jsou jiný. Jo, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak dobrý. Uf, to bylo těsný. A jo, aha, Japonsko si zabralo ten Peking a to okolí. Jo, aha. A máme mír. Tak jsme tady osvandili, no. Takže máme mír a Japonsko to zabralo. A Perzie získala tu provinci. Ano, a Perzie získala tu jednu provku. No. No, no tak nepříjemný pro Oriata. A tak nám tady vznikla nová aliance Perzie a Japonsko. A je to zajímavý v tom, že Perzie tím... Nevím, jestli zradila, nebo prostě jakou měli dohodu. V každém případě byla spojena s Oriatu a... Orisy do prčic. Orisy a Orisa chudák přišla tím o svého nejsilnějšího spojence, no. To jsou v takovým sandviči teďka trošku. Zleva Perzie, zprava Japonsko. Jako Orisa pořád má na to být hodně silná, ale musí si jí podařit porazit Bahmany, že jo, a Jaunpur. A pak může, protože ono popravdě, když zabereš Bengal a Koromandel, tak tam můžeš mít fakt hodně peněz. A developovat, prostě developovat a můžeš být fakt hodně bohatý. Tak, pojďme se mezi tím podívat někam, kde jsme dlouho nebyli. V Evropě se krájí zbytky Maďarska, Orléan, Liež, Hanover pohrocuje Norsko, pokud se nemýlím, a má taky našetřený spoustu peněz. Hanover vypadá docela dobře. Kde pak to máme? Počkat, toho polcování. Jo, nemá žádnou tu alianci, no. No, to je trochu blbý. Ježo, on dostal PU Bohemy, nebo ne? Bohemia ne, Rakousko má PU Bohemy. Jo. Jo, aha, ale Maďarsko to kontestuje. No právě, protože si říkám, co. Tak to je fakt vtipný. No, už to nemá žádný význam moc. No, Persie zatočila na Jarkand a Jaunpur. Proč to udělal takhle? Ale jo, Orlán je v manželství s Británií.
Fakt jo. No, a nemají alianci, mají se jako rivala, ale jenom... Aha. Si vyměnili. To je zajímavý. Okej. Dobře, nevím, co tím chtějí získat, ale určitě je to dobrý. Tak jako, je vždycky dobrý mít sex se svým rivalem, že jo? Je to tak. Všichni to děláme, že jo? Trochu mě mrzí, že nemám ještě Louisianu vlastně. To jsou tam Indiáni stále. Já už potřebuji, aby Somálsko pohltilo tady ty... Ano. Bunroyo, nebo... Je, ty mají ale hezký pajduláčky. Já mám snad většinu nějakých jako DLCček, který dávají panáčky, tak se na ně můžete kochat. Tady se podíváme na panáčky hezký. Somálců. A tady je žirafa, přátelé. Ano, je tady žirafa. A čumí. Pojďme hledat zajímavé postavičky na mapě. Tak tady máte Brita. Nic moc. To bych teda čekal, tak možná, že nemám Brity. No, nevím. Co Španělé, jaký mají pajduláčky? Počkej, to možná není Brit španělský, tady. Jo, tady jsou španělský mušketýři. Ty jsou hezký. Ty mají kýry. Promiň, povídej. Ne, že jsou hezký, říkám. Ty jsou hezký, Španělé. Ty britský moc ne, to možná nemám unikátní jednotky. A Hanover má ty pezanty vylepšený. No jo. Koukej, jaký mají slamáčky prostě. Je to tak. To jsou frajeři. S kým to válčí? Maďarsko. A když mi ukážeš, že Anglie jsou samozřejmě stejný jako tady? Já myslím, že mají nějaký ty starý modely možná. No myslím, jo, že to je nějaký nový model? Podle mě, když si kouknu to, co mají jako na hrudi, že by to nemusel být starý. Jo. Možná, že, jim ne, že tam prostě nejsou takový modely, no. Hele, a Hanover pohltil, jak se řekl, Nory? Norsko, jo. To, a ty hanoverský, koukej, jaký mají vousy. Ty hanoverský vojáci. Bradu vousatou. A tím pádem Hanover by mohl docela zbohatnout ještě. No jo, Hanover už bere 200 peněz. 100 peněz bere... Z toho libeckého noudu, super práce. Chtěl jsem se podívat, kolik jako z Nord Trade jde vlastně do Libeku a je to 0,92. No. Je to nic. Je to nic, no. Hele, Basti, stalo se to, že Tunis teďka není chráněný, ten hráč není, ale na Latin Empire minule se stalo to, že zatočilo Maďarsko, které v tu chvíli bylo ještě veliké, já ti ukážu, jak bylo veliké. Fakt veliké bylo. Zautočilo na Latin Empire a dál se stalo to, že Maďarskem byl spojený Milan a Polsko a ještě papež, myslím, a to volání do války jako potvrdili a v podstatě chudáka Latin Empire jako docela zmasili. Ale je fakt, že jako přišel v podstatě o Bulharsko a Byzanc. A asi Sýry. By se to dalo jako zachránit, ale asi byl naštvaný docela hodně, no co si... O Sýrii všel, protože oni před ním ještě zaútočil trojkolice židů, tak tu písnul a bojoval na Balkán. Jo, to je pravda, no, to je fakt. Jinak Konstantinopol je papeže. Ano, máš pravdu. Papež utíká na Balkán, protože, no, co si budem povídat, z Itálie ho vytlačuje Milán pořád víc a víc. Tam stále dvojkový fortky. Otázka je teďka, jestli... Ne, nepohlcuje. Měl by možná pohltit toho Turka. Jo, určitě. Aby měl jo. Z toho trade nodu co nejvíc. No. Může už ho anexnout, může. To je 2009. A teď si myslím, že by měl, pokud chce ještě teda vydělávat, v Římě udělat třetí úroveň toho obchodního uzlu. Furt tam má jako zase... 41%. Ano. Taky jsem se právě na to koukal, no. No, co naši židovští přátelé, Izrael se nejspíš kliká development. Hele, už nemá půjčky, Izrael nemá půjčky. A vydělává asi o 15 víc, než vydělával před chvílí. Dobrá práce, Izrael. Možná mě zajímají devclicks. Kolikrát kliknul development? Tohle mě hodně. 129krát. No. Což vzhledem k tomu, že má 400 development.
Poctivě vyklikáno. Poctivě, ano, ano. Kolik má... No ale hele, Arábie 164krát klikla. Jo, ale tam má 666, tady Saladina, tyjo. Slušný. Co Somálsko? Kolikrát kliklo Somálsko? Jenom 77krát, trapný. Printing pressa, no, z hráčů na tom být možná to Perzie snad. Vykouká ten printing press. No. No čekáme hlavně, kde bude Global Trade, že jo? No teda čekáme. Aha, jasně no. Můžeme se tipnout, v jaký zemi v Anglii bude. Ano. Perzie taky docela hodně klikala development, 116 má. Kolik má třeba Polák? 64, nic moc. Tak on většinou klikáš jakoby z diplomatik devu a jeho diplomatik jako vzpomínám. Oho, do prčic a Británie 418krát. Oh. On nemá co dělat, no, má no. Stále, má 4-5-2, jakože poradce, takže on má hodině. Já když se tady koukám na tu jeho zemi, tak je docela hodně zelená, když se koukám jenom na development. Jo, myslím, že to dílo se na mě. Ještě to není úplně dokonalý, ještě by měl klikat víc. Ale já myslím na tom, že na tom ještě zapracuje. V tom Irsku ta prostřední je docela bící do. Oh, no fuj. To by neměl teda takhle. A ty hybridy, fuj, tajxo. Já mu dávám za úkol, aby ty svoje červené prvky vyklikal na zelený. Nejvíc mi tu svítí podle mě Milán. Jo, tadyhle vidím, koukil, vidím no. Milán. Přímo Miláno má... 48. No to je možná nejlepší provka tady na světě. Uvidíme, 48, tak jdem hledat dál, jo. Já jsem se koukal popravdě jenom na zelenou, tak jako okem, kde to nejvíc svítilo. Jasný, jasný. 48, jaké je, no, to je malý všechno. Varšava 33. V Perzii možná ne, Bagdád má 36. No, Jaunpur je docela, no. No, ne, kecám. Tak je říkaj, pan jsem koukal a nic se nenašel. No možná těch 48 bude nejvíc, čověče. No, já si myslím. Korea je hezká. Ale je, taky... je. No, to je jasný. Korea, i to Japonsko. Jako jo, jo, jo. Tak ten je taky bohatý, tak si taky může klikat. No. No, přátelé, to vypadá, že opravdu největší... Město na světě je Miláno. Tady Japonec zabral další jako tího malýho Minga vlastně. Malýho Minga. Timbuktu je hezký taky. Jde, ukáž malýho Minga. Ježíš ten Ming. Jakože tady sebral nějaký tři provky a Ming úplně jo, jo. No, jo, no jo. Tam kdo dřív útočí, ten dřív mela. Protože Ojrát sebral jako hodně na jihu. Aha, no jo, to udělal ale dobře. Hezky, hezky, hezky. A už jede dál aspoň, ne ještě ne, on, ale on docela rychle kóruje, že jo? Oriat, já nevím co má za ideje. Hele, už vyhlásil další, vyhlásil naši. On se snaží Japonce odříznout teďka podle mě. Ale jestli teďka Japonec zautočí naši a zabere capital, tak může udělat Huan move. Vazalizovat. Ano, zvazalizovat Shi a vtáhnout Oriata do války. Round 2. Jo, jo, jo. Ale zatím stojí. Japonec. Asi to nechci dělat, ale jako dělá chybu Oriad, že nestojí na kapitlu. On to nezná možná. No, jinak Bastý Tunis není, protože hráč dneska není, ale je chráněný. Myslím, že ještě je fajn, tam by měl někdo zautočit. Hele, a Palembang krásně konsoliduje celý území tam, to je dobře. Mám pocit, že Vioter to tam trošku jako nakopne. Jo, nic trochu zosvětlatil, no. A podle mě má celý ajíčko, už mu chybí, jako teďka už jel na pevnině maximálně. Han za no. Perzi zase útočí, na, pořád ještě útočí na Jaunpur. Taky ta válka trvá už 2 roky. Vypadá to, že Jaunpur taky se trochu jako rozjel. No, tam ještě hodně debu taky. Je, to určitě, tam je, v Jaunpuru je spoustu, já doufám, že Orisa se kousne hlavně. Jaunpur má 500.
Bahman je 700, takže... to máme ještě 1200 development jenom tady, no. To je dobrý. India, no. Tak Indie, opravdu, kdyby to ta Orisa zabrala, tak pořád může být jako great power, jako veliká významná. Jo, jo, rozhodně. Akorát myslím, že jí to bude chtít sebrat ten Peršan, no. Když se kvůliš na Orisu, tak enemies má jich 6. No jo. Počkej, Orisa? Má 3 enemies. Pardon, Perzie. Ah. Hele, ale Orisa má dobrýho vládce. 6-3-5. Tak já doufám, že Orisa se bude dařit. Tak a no jo, máš pravdu. Perzie si dělá hodně nepřátel, ale má silného spojence, no. Japonce. Rozhodně, to si jen tak někdo nedovolí, jako. Hele, máme válku mezi Polskem a... Jo, aha, to je zase Defender of the Faith. Jo. Ale ne, počkej. On většinou os. Jo, ne, ono to je protože... Jo, to je Defender of the Faith, ale obrácenej, revizlej. Polák útočí na Bohemii a Hanover je Defender of the Faith těch protestantů, jo. Takže proto. Tam si myslím, že taky proběhla nějaká... Jo, ty to mají určitě rozdělený, tu zemi. Jo. Myslím si, že to budou mít. Já si budu potom ještě vezme Česko. Jaký je rozdíl v incomeu? 190, 200... Oni mají i podobný income, Hanover a... Ježíš, já ten Hanover tak žeru. To je tak ano. Strašně moje oblíbená země prostě. A jsou i podobně velký, Polsko a Hanover. A mají i podobný peníze, to je fajn. On jako nemá žádný spojence, ale asi je tam nějaká umluva s Polskem, no. Asi jo. A ten Milan už by mohl z Empire vypadnout konečně, co? Furt tam je, takže furt nemůže být... No. Furt nemůže být Kingdom, on se tím sráží. Právě. To je divný, no. Jinak Hanover může mít dostat vtipnou koalici, no. Fakt? Jo, no jo, všech. Těch ano. Jak Orlán si zabral část Belgii, koukám. Jo, koukám. Jo, on chtěl totiž, víš, ten šampaňský dnout. Jo. A trochu se přisral i k anglickýmu, no ale tam... Malinko. Tak teďka zabere ten Brabant, ten Hainaut. A to jsou prostě docela dobrý prvky, tak to je 32 a 29 a myslím si, že tam je uhlí taky. Je, takže já to tady objevím. Je obojí. Jestli to naši diváci nevědějí, tak všude, kde to je šrafovaný takhle modře, tak tam se objeví uhlí. Takže Francie má 1, 2, 3, 4, 5 potenciálních, Anglie má 1, 2, 3, 4, 5 potenciálních, Hanover má, tady vidím, 3 potenciální, Polsko má 1, 2, 3, 4, pokud zabere z Bohemie taky 5, 6 koukám, 7 má ve Vazalovi. Já mám hodně rád jako hraní v té Slezský pánvi. Když jsem hrál jako jedno z prvních Polsek, který se tady hrál, tak jsem hrál za Slezsko, kdy to ještě bylo, myslím, dvě provincie. Aha. A hodně jsem těžil uhlí, no. Papež válčí z Balkán, konsoliduje Balkán, to je asi dobrá volba. A Bejdin bych pohltil toho Turka. Players, no, tam koukám, už se potkali. Hráči, tam už je taková trošku linie mezi Hanovrem a Orléans. Jo, tak tam těžko říct, že to má nějak dohodnutý. No. Ale je vidět, že to tam je prostě, já myslím, že to tam je podle toho, no není to tam podle noudu, no. Každý má půlku toho, Hanover sahá do toho English Channelu, což možná Orléans trošku trápí, no. On ani Brabant nemůže dobít, protože Brabant už je vazalem kolí Hanoveru. No jasně no, máš pravdu. Jo, a jsou tady... A Hanover nemá na hranicích úplně nejlepší pevnosti, a tak uvidíme. Že jo, to Alsas to tam je, no. Jo. Vstup do hry a jak není hra. Jinak, možná tady, já se podívám do našeho skvělého ledgeru. A kouknu se... Country a development. Japonsko je teďka největší, pak je Orléans, pak je Great Britain, pak je Polsko, Arábie, Hanover, Perzie, Tunis a Somálsko. A pokud jde o techy, ne, já bych chtěl, no tady vidíte techy, ale to není tak důležitý, podle mě je důležitější
nebo zajímavější. Jejda, jsem se lekl úplně. Inovace, víš, bych rád našel, teďka nevím, kde jsou. Jinak taková vsuvka od nás jako čtvrtou ideu se vzal Innovation. Tak super. Ono, jakoby tam máš, když se koukneš. Infantry Combat Ability. Ano, ano, přesně tak. No přátelé, já to tady utnu, tuto epizodu, takhle si to oddálím. A uvidíme se u příští, zatím se přátelé mějte a čau.